To, co vám chci za chvilku ukázat, vypadá jako obyčejná louka. Je to ale louka velmi neobyčejná. Pomeňme, že v jejím okolí lidé vídají trpaslíky a v nedaleké hoře Boreč žije drak. To jsou ty méně zajímavé podružnosti. Mnohem zajímavější je, že sem každý rok míří několik desítek lidí, kteří často váží dalekou cestu. Je mezi nimi třeba i Němka Ellen Geisman, která neváhá na paseku přijet na kole z Drážďan. Proč to dělají? Pro odpověď musíme hluboko do historie. Psal se rok 1979 a tuny hlušiny z povrchového dolu Bílina začaly zavalovat radovesické údolí. Pod hlušinou zmizely 4 vesnice a 3 chráněná území se vzácnými rostlinami. Skupina studentů se tehdy rozhodla, že je zachrání. Právě na tuto louku přestěhovali 9 druhů rostlin. 8 z nich se ve svých nových domovech skutečně zabydlelo. Jde o jeden z nejúspěšnějších transferů rostlin na světě. Přesuny divokých rostlin, i když je připravují velice pečlivě týmy vědců, se totiž obvykle nepovedou. Rostliny na novém místě téměř vždy zahynou. V tomto případě ale přežili a výtečně se jim daří. Louka vyžaduje pravidelnou péči. Ekologové mají pozemek pronajatý a každým rokem ho jezdí sekat a udržovat. V září 2010 byla jejich péče odměněna nálezem další velmi vzácné rostliny, kvetoucím hořečkem brvitým. Chcete-li pomoci, kontaktujte sdružení Arnika.